jsem ještě slíbil ty rámy. Mě tak skoro okolností přistál na tom mým pozemku na Slepičárně starý Žigulík, jo, který měl zadřený motor a já jsem kolem něho chodil tam možná 5 let. Fakt mě tam hrozně jako vadil. Prostě mě tam šli příbuzní, tě neměli kam s ním, já jsem kolem něho chodil. A jak jsem tak pořád na něj koukal, tak jsem si vlastně všiml, že ta střecha vlastně evokuje právě to, co je tamhle. Jako něčím to prostě jako bylo ono. Já jsem říkal, tak jo, leží to tady, mám to tady, můžu to zničit. Toto auto, tak jsem tu prostě střechu říznul a tím to vlastně začalo, takhle jako náhodou pláštní. Hrozně dlouho mi trvalo, než jsem vlastně přišel na to, jak to říznout nějak vlastně nějak čistě, ten tvar. Tak jsem zkoušel nějaký šablony, jak to překreslovat, to vůbec jako nefungovalo. A až prostě úplně primitivní vlastně jako systém, že člověk to otočí jako mísu, nalé do toho vodu a ta voda mu to nakreslí. Jo, a to byl další nějaký vlastně jako odrazový můstek k dalším jiným jako vlastně jako tvarům. Hodně vlastně jako tuhletu v uvozovkách technologie využívám tady vlastně na těch, já tomu říkám rejnoci, to jsou vlastně kaputy z aut. Přestože to je stejný díl, tak vlastně jako skoro vždycky ten tvar je trošku jiný. Jo, jsou tam úplně jako jemňonký jako niance, tak to vlastně vždycky jako překvapení, co z toho vyleze. Pak ty auta jsou většinou hrozně starý, takže prostě mají na sobě jako 5, 7, občas jako 10 prostě vrstev laků. Jsem vlastně odbrušoval části toho laku, který vlastně nedrželi, nebo vlastně pod kterými byly puchejře a který by se vlastně jako časem šli jako do kelu. Jo, občas to je vložně, že to je skoro vlastně jako ready-made, jo. Tadyhle ta věc takhle prostě skoro byla. Jo, to je prostě jenom odfoukaný a skalpílkem prostě levou lince vlastně odprejskaný úplně jako nějaký vrstvičky, jako úplně jako poslední. Už tak vás ještě pozvu tady dozadu. Jasně. Tady mám takovou spíš jako lakovničku. To jsou vlastně, abych tu barvu ušetřil. Ano, tak vlastně, jak mi to teče, tak to strčím po to a stejká mi to prostě a chytám to zpátky a vlastně ji točím do kolečka, no. Super. Jo, samozřejmě občas mi něco jako vyteče, no, ale snažím se tu barvu docela šetřit. Já mám vlastně jako několik variant takovýchhle jako držáků na ty vlastně jako střechy, do kterých to vlastně jako položím. Jo, tohle je vlastně jako, tohle je rub, jo, z druhé strany to je tohle. Jo, ale vlastně mám jako několik, když vám to ještě ukážu venku. Několik vlastně jako různých typů, já vždycky se snažím to vycunit tak, abyste měl co nejmíň práce, ale vždycky si trochu jdou s nějakou estetikou, teda vždycky nějak si tam nějaký to krásno chci jako nadspát i do toho blbýho prostě jako rámu, jako nebo tý šablony. Tak tady těch srand mám vlastně jako několik jako přístupů, několik jako typů, no, tak to je jeden z nich. Pak mám takový ještě jeden hodně vlastně barevný, ten teda mám na tý Slepičárně asi. Odpoledne, já bych vás tady chtěla všechny přivítat jménem Galerie Sam 83 po víc než roční odmlce na zahájení výstavy Slunce vyšlo tam, kde předtím leželo tělo, ve které bychom chtěli představit práci Benedikta Tolara. Koncepci výstavy, její uspořádání dala dohromady Sam a vlastně my práci Benedikta Tolara sledujeme už delší dobu vlastně. Čím je starší, tím víc do té práce zapojuje okolnosti a nějaký jako přirozený chod světa. Já jsem využil jako povděkem možnost
dodat jenom materiál a nechat vlastně to, jak to bude vypadat, to, jak to bude postavený, nechat na sám. A já jsem vlastně dneska překvapený, možná jako vy, a velmi příjemně. Sám bych asi neposlouchal.